kočky. Napadlo vás někdy, co by se stalo, kdyby se kočky zbouřily proti babkám? Mně ještě nikdy jako ne. Můžete to napsat do komentáře, jestli jo. Ale kdyby to stalo, tak se můžeme na to připravit v tady té hře Cat vs. Grandma. No, tak já už to asi nebudu nějak vykecávat a jdu na to. No, tak jsem tady. A vypadá to, že už se asi hraje. Ne, tak no. Tady tady nějaká pauza skáče. Ježiš, co to je tady? Co můžu říct na sebe? Nemůžu. Tak já jdu do toho. Co vyberám? Grandma House. VIP villa. Jo, VIP. No. Takže ukaž mi. Co to bude? Ne, VIP. VIP. Ach jo, on to asi nebude. No tak. Schválně, kdo padne? Podobně, když padnu hned já. Jo! Říkám to a hned padnu. Jako fakt. Tak co to je? Ježiš, jak vypadám. Já nakopnu kočku. No, to je moc krutý na mě. Kočí. Nedáváš mi na vybranou, kočko. Kočko, pojď sem. Pojď sem, kočko. Ha, nakopnu tě, babko. Drahá kočko. Ha. Chudá kočko. Nebudu také šikanovat. Hej. Tak, vyleď. Hej. Co ty tady? Nevím, co mám dělat. Budu jenom kopat tu kočku. Neměla aspoň hodit sekeru. Proč se ta babka tak směje? Jakože chápu to, ale... Ježi, kolik mám ti skinu už. Hej, kočko. Odleď. Ježiši. To je krutý, ale... Hej, nehází po mě ten kamen, kočičko. Pojď ke mně, kočičko. Jau. To bolelo, kočičko. Můžu si říct ten už? Škoda, nemůžu. Tak a odleď, kočičko. Ježiš, hovínka. Zapomněl, že na mě video koukají mladší děti. Můžu se nějak uklidit? Můžu to po něm vzít? Doufám, že oni to po mě nemůžu hodit. A odleď. Ježiš, co to je za obrázek, to je rozkošný křiček. Zrovna včera moje sestra dostala novýho křička. Hej, kde pořád berete ty granáty? Hej, a odleď. Ježiš, proletěl oknem. Tak, ještě pojď. Tak, on tě rozkopu. Ještě že nemůžu nějak... Co? Nefou. Mám jít za... Co mám jít? Proč to jsou kosti? Teď jedy nebo co? Jau. Nechte mě, kočky. Proč tady tu hru hraju v době, kdy moje kočka čeká koťátka. Jo, aha, já můžu uklidit. Nebo já to můžu po něj hodit. Nebo se s ním můžu hrát. Tak a odleď. Já to mám asi uklidit. Nějaký questy, no? Ty mi budou asi přidávat. Tak a odleď, kočko, už mě štveš. A jako líbilo by se mi takovýhle kočky mít doma. Tolik koček. No. Ale... Prostě dělám míček. Takovýhle. Takový propsy, no. A odleď. Ne. No. Tak. Je, ještě krmení. Měl nakrmit? To, co mi dělají, nebo co? Aha, odstranit. Jo. Hej, kdo tady hodil ten granát po mně? Hej, odleď. A ty půjdeš. A ty taky půjdeš. No pojď. No pojď. No pojď. Nějaký Nexdumper. No. Nebudu říkat, co, jako co to zní. Tak, já mu odstraním krmení. Přestaňte. Nechci hned prohrát první hru. Já jsem už jak nějaký ježek, jak jsem řad na sebe ty body. Je to teď turovo kladivo?
Je to rovo, ne? Jo, to rovo. No, já už mám jenom málo životů. Poslední. Doufám, že teď pro mě hodí nějaký granát. Rychle. Ne, počkej, neházej pomoci. Kamen. Ty odletíš. No, že to chodně, počkat, tady to auto mi jede. Hej, co tady děláš? Jak kempíš, ne? Haha, vedle. Kočko jedno. Rozkošná. Co to, já mám uklidit? Krop? Nějaké mých dědy? Nebo mám zakopat ty kočky? Aha, já mám obračet. Aha, já mám vypustit je. Tak to je divný. Já se obračet fakt. Vždycky mě zajímá, co to bude. Ty obračet, to je smutný. Mě mají rádi. Musím to snažit předoušet. No, co je další? Nakrmit je mám, nebo co? Hej, odkopni se. Odkopnu kočko. Je prostě kamarádský, oni asi mě rádi. Nebo oni mají odběr. Si brat vejce, to jsem nemohl dělat dřív, když jsem měl. Když jsem tady to byl. Asi si udělám omeletu. Počkej. Jaha, ježíš, kuřátka. Počkej, ty kočky mě se snědly. Kde jsou ty kuřátka? No a poslední asi. To mě chrání tady ta kočička. O, temínka. A ty poletíš, ale kočko. Teď vás nechci odkopávat, jo, ale musím. Tak, a odleď. Ty půjdeš. A pojď. No pojď. To už málo extrémně. Jau. Jsem fakt jak nějaký ježek. Hej, co pořád se mnou chodíš? Baby system mám skin. No tak... Ježiš, ten smích, co to je? To je nějaký dětský, ne? Hej. Jdi pryč. Fuj, co se tam dělali ty kočky? Nech! No, jsem mrtvý, prohrál jsem. No, uklidím loužičky po vás. No, rychle. No, to už nedám. Už mám poslední a ten už asi nedám. Co to má? Ta kočka má páčidlo. Ne! Teďka musím jenom vyhejbat. Tak, teďko nechoďte mi prosím záda někdo. Nechci chcípnout. Mám první hru. Ne! Ach jo! No, sakra. No nevadí, ale jako byla to sranda. Jako myslím, že jsem docela dobrý. Hodnotí mě v komentářích. No, jdeme hrát. Co dáme? To je AP, to ještě bylo. Tak menší. Nebo to bylo teďko? No nevím, to dáme Grand Passou. Počkej, to byla ještě jedna taková ta hra, jakože děti proti babičce, nebo co to bylo? Tam byly takovýhle ty babičky. No, tak, jestli budu po druhý, tak nevím. Ty krása, skoro jsem tam byl. Jste to viděli, co? Ještě hned sekeru už mám. Jakože fakt. Hezky skáču, ale... Hoppí. Hej, tady je babička. No pojď. No ahoj. Jahoj. Kdo to po ní hodil, sakra? Jakože řekněte mi, jaká babička mě tady měla tolik prostě zbraní, granáty. To pro tvoje babička to byla, že jo? Já to věděl, že to je tvoje babička. To už jsme vyhrála, jsou odpojila. No. Tak. Já mám nějaký skin už. Počkej.
Reward. Mhm. No, tak, skiny. Ty krásu, jak tady mám. Ty dám bab děru. Jdeme cíjanké solu. Aha, to je placený. To ne. Ne. Nebudu do toho dávat peníze. Takže je nemám ještě. No, takže... Jajara. Co to je za jméno? Bych si nevybral nikdy bych dal na informatice a nevěděl, co si mám dát za jméno. No, i když, jako, Jajara. Jajara. Jsem se zblbnul. Tak. Hej. Hemníček. Babičko, chytej. Nechytila. A jde po mně, sakra. A jde po mně. Babičko, já jsem kočička hodná. Ne, tak není. Už se můžeme říct. Co to bylo? To je nějaký krk, tam jsem kočička. Takže se nastačil. Já nemůžu, sakra. Já můžu utéct? Nebo... Toho mě nedělejte, jo? Vám radím. Tam nesmíte. Vlastně nebudu na vás odpovědnost. O, muž. Byl muž. Vy radši nenožte, jo, doma. U babičky. Tady to nedělejte doma, jo? Ani tady to neučte kočku, jo? No, takže to jsou boty. Teď je kamen. Proč má doma kamen? To byla asi vnoučata. Zlý domů kameny, ne? Ježiši, jsem si jílek. Babičko, co tady děláš? Ty čuráš? Ne, ona opravovala. Ježiši. Tady někdo počůral, ne? A co to mám? Co jsem to vzal? Něco přezit jsem vzal. Já jdu po stole. Já jsem Thor. Ježiš, jak tam jsem první s tím kladivem. Ježiši Kriste. No, tak vy už teď víte, co dělat, když na vás zautočí kočka. Tak čau.